kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 6, cvičení 5, přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu a uvidíme, na co nám to grafické znázornění bude, až si ho prohlédneme. Na školní zahradě roste lípa a jabloň. Okolik metrů je jabloň nižší než lípa? Otázku máme, jdeme zjišťovat lípa. Ale. Jak je vysoká, tady zapsáno není. Tak teda do toho grafického znázornění, teda se podíváme. Aha, tady je lípa. Dlouhá zelená čára jde až k jedenáctce. A tady je napsáno výška stromu. Aha, to znamená, že výška stromu je jedenáct, ale my musíme tady se podívat do otázky metrů a já nebudu psát celé slovo, ale napíšu jenom jednotku, zkrátku jednotky, 11 metrů. Jabloň. Jabloň, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Takže pět, 5. metrů. No a cože to mám zjistit? Okolik metrů je jabloň? Nižší než lípa. No tady jsou nějaký ty stromy, jako kdyby pokácený, leží. Já si je raději Nakreslím, takže lípa takhle, dun, dun. tak veliká lípa a ta měří od země až úplně na vrše, kolik jsme to zjistili, 11, 11 metrů. No a ta jabloň, tak ta měří jenom 5 metrů, tady je vidět jasný, že bude nižší. Takže takhle jabloň a ta má výšku... 5 metrů. A já mám zjistit, o kolik je ta jabloň nižší. To je tady to. Tady je to ano. Tady je to znázorněný červeně. Tak jak to zjistím? No, asi jako kdybych z té lípy uříznul tu výšku, kterou má jabloň a tady bych zjistil, o je to nižší. Takže jdu na to. 11 metrů minus 5 metrů, 11 minus 5 rovná se, a no kdo neví, tak si to tady spočítejte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ale to byste měli vědět, rovná se 6 metrů, takže tím jsme zjistili, tady, že jabloň je o 6 metrů nižší než lípa. Uvidíme, co se nám sem vyjde. Takže napíšeme odpověď jabloň, na začátku věty velké písmeno. Já ja b loň je o šest druhé pomocné lince číslo metrů stačí s kratkou šest metrů co nižší pozor na to slovo žš nižší nie je měkká souhláska, měkké i, ž, š, a š je také měkká souhláska, měkké i, niž, ší, jabloň je o 6 metrů nižší, ještě se mě sem vejde, než, než, lípa, jaké i, tady píši měkké, takže také, lí, Není to ve výjmenovaných slovech. Lí, pa, na konci věty. Tečka. Tak, to nebyla lehká slovní úloha. Tak se do ní teďka pusťte vy.